Je tu někdo, kdo se stravuje vegetariánsky nebo vegansky nebo na syrové stravě? Tak bych se vsadil, že už asi jste slyšeli otázku, odkud berete bílkoviny. To je taková asi nejčastější otázka. A opravdu mě to zaráží, že lidé se ptají pořád už, když už člověk takhle jí vegetariánsky třeba, já nevím, těch 20 let nebo celý život, tak už taky ho to musí zarážet, že už se o tom neví, že to vlastně je vyloženě mýtus. Bílkoviny jsou úplně v každé potravině, i v ovoci a zelenině. Pokud do sebe dostaneme dostatek kalorií, abychom splnili ty energetické požadavky, co naše tělo má, tak automaticky dostaneme i dostatek bílkovin. Toto potvrdil už před 100 lety známý dánský lékař Mikkel Hindhít, který dělal pokus, dokonce nutil, nebo týral vlastně svého asistenta, celý rok ho nutil, aby jedl jenom obilí a něco z pšenice a k tomu zelí. Po celý rok. A navíc ho nutil šlapat hodně kilometrů na kole, aby byl vyloženě fyzicky aktivní, aby se ukázalo, kolik těch bílkovin lidské tělo potřebuje, i když jsme fyzicky aktivní. Tak po roce ten jeho asistent nabral teda velké svaly na nohou, mimo jiné, a bílkoviny mu ale nechyběly. To bylo zajímavé, protože během dne měl příjem těch bílkovin jenom 25 gramů. Když se podíváme na různé vědecké instituce, jako třeba Max Planck v Berlíně, tak ty to potvrdili potom o několik desítek let později, že lidské tělo opravdu, tak průměrný člověk si s těmi 25-30 gramy bílkovin na den vystačí. A to je množství, které získáte úplně z každého ovoce, když jíte dostatek během dne. Můžu ještě říct, co je dostatek. Tak já se stravuji převážně na ovoci a během dne sním tak asi 10 kg ovoce. Ale když nejíte ovoce, jíte nějakou koncentrovanou stravu, tak to tolik samozřejmě jíst nemusíte. Navíc naše tělo je velice chytré, pracuje velice dobře, pokud mu neházíme klacky pod nohy. A ty bílkoviny dokáže vlastně recyklovat. Každý den recyklujeme asi 70% bílkovin a dokážeme si poradit, i kdyby nám chyběla některá ta aminokyselina, z kterých se ty bílkoviny skládají, z kterých potom je ty vlastní naše musíme vytvořit. Takže kdyby nějaká ta aminokyselina byla limitovaná v té stravě, tak naše tělo dokáže omezit oxidaci této kyseliny a tím pádem ji recykluje a má ji k dispozici. A další taková otázka, kterou dostávají často vegani, anebo kdo je na syrové stravě, odkud berou vápník, když nepijou mléko. Ten mýtus, že musíme pít mléko, abychom měli silné kosti, že tam je hodně vápníku, to asi pochází z mlékárenského průmyslu, protože nevím, kdo jinak by na to mohl přijít. Opět se jedná o to, že čím více, tím lépe. Že čím více toho vápníku do našeho těla dostaneme, tím budeme zdravější. No, ono kravské mléko, to je potravina zdravá pro telata. Ty jsou na to stavěna, že jo, ale my nerosteme tak rychle, nejsme tak velký, máme jinou stavbu těla. Máme jiné požadavky na tu stravu, my potřebujeme mateřské mléko. A to do určitého období, a potom období už žádné mléko nepotřebujeme. Já když jsem byl malý, tak jsem dělal reklamu na mléko, to jsem ale o tom ještě nic nevěděl. A teď už teda dělám antireklamu. A chtěl bych říct, že ono mléko, to není vůbec zdravá potravina. I když jsem viděl, jak do škol chodí zdravotní sestry, bylo to v Dánsku, kde jsem žil mnoho let,
a zdravotní sestry tam rozdávali letáčky z mlékárenského průmyslu a tam stálo, že malé děti musí začít pít hodně mléka, tak asi půl litru denně a že to je důležité, aby měli zdravé kosti a že to mléko pomáhá i starým lidem proti chřídnutí kostí. A psalo se tam také o tom, že je možné ten vápník dostat i z jiných zdrojů, ale přece byste vašeho chudáčka malého nenutili jíst brokolici. Tak. Naštěstí ho opravdu nemusíte nutit, když máte dítě, nemusíte ho nutit jíst brokolici, protože ten vápník se nachází taky v každém ovoci zelenině. V nějakém ovoci a zelenině je ho víc, některé míň a je velice jednoduché si zjistit, pokud chcete jíst opravdu hodně vápníku, tak si najdete, existuje několik databází potravin, kde je nejvíc vápníku. A musím říct, že mi ten vápník po těch 12 let, co se takto stravuji, nikdy nechyběl, i když jsem si zlomil třeba ruku. Můžu porovnat, když jsem ještě byl na normální stravě, zlomil jsem si levé zápěstí. Léčilo se to asi 8 až 10 týdnů. I potom mi říkali, že s tím můžu mít problémy. Pak jsem si zlomil pravé zápěstí, bylo to komplikovanější, operovali mi to. Vyléčilo se to za 5 týdnů, to bylo srostlé, což byl docela rekordní čas, doktoři se tam divili, jak to, že už to je v pořádku. A to jsem jedl většinou jenom melouny ještě v té době, co neobsahují moc vápníku. Jo. Takže ono to o tom vápníku zas až tak moc není. Ono, když se podíváte na statistiky, tak ty země, které mají největší spotřebu mléka, vápníku na osobu, ty mají také největší procento osteoporózy, chřídnutí kostí, onemocnění. A naopak oblasti, kde to mléko nepíjí a kde toho vápníku mají spotřebu tak já nevím 300-400 gramů na den, tak tam ta osteoporóza tu ani skoro neznají. Takže opět je to více o celkovém životním stylu ty nemoce a ne o nějaké jedné výživné látce. Pak já, protože jím tolik ovoce, jsem se setkal hodně často s otázkou, jestli mi to nevadí, protože v ovoci je prý příliš mnoho cukru. A tak mě to nevadí, mě cukr chutná, takže já si to užívám. A řekl bych, že i vy ostatní si to užíváte, poněvadž to naše tělo je na to stavěné. Na jazyku máme chuťové pohárky a chuť cukru velice jasně rozlišujeme, mimo jiné chutě. Ale například chuť takových bílkovin, to nerozlišujeme, to bílkoviny ničím nechutnají pro nás. Taková kočka třeba, ta si na nich pochutná, poněvadž ty chutivé pohárky má, ale my ne. A jestli ovoce obsahuje příliš mnoho cukru, nejdřív se mi to zdálo docela absurdní, poněvadž zase na jedné straně mi ti samí lidé říkali, jak se můžu uživit na tom ovoci, když tam opravdu není dost kalorií, na tom nemůžu přežít. A na druhé straně mi říkají, že tam je příliš mnoho cukru. Kdyby tam bylo příliš mnoho cukru, tak bych těch kalorií asi dostal hodně. A jestli tam je málo kalorií, tak tam toho cukru asi také moc nebude. Navíc ten ovocný cukr se někdy spojuje s obezitou a cukrovkou. Tak za těch 12, když jsem denně jedl 10 kilo ovoce a spoustu cukru, tak myslíte, že jsem obézní nebo hubený? Je to opravdu těžké. Pokud jíte, můžete jíst, kolik cukru chcete a obézní, no dal bych vám 100 000, jestli se stanete obézním na melounech. Můžete zkusit.
Jestli se vám to povede, tak uzavřeme sázku. Jestli jíte nízkotučnou stravu a hodně ovoce, tak by to neměl být problém a vyloženě, i když se budete snažit, tak to bude velice těžké stát se obézním. No, ale kdo by se chtěl stát obézním? A pak další věc je cukrovka. Jak vlastně souvisí ten cukr, ovocný cukr s diabetes, s cukrovkou? Vemte si, že ten ovocný cukr není rafinovaný cukr. Dostává společně s ním naše tělo minerály, vlákninu a vodu, které jsou potřebné pro ten jeho metabolismus. Pokud dostáváme potravu takhle komplexně, tak to působí vlastně všechny ty výživové látky symbioticky. A tím pádem to je pro nás prospěšné. Navíc vám ještě můžu říct takovou příhodu, co se mi stala, že se na mě obrátila jedna spisovatelka, nebo já nevím, výzkumnice v Dánsku, která zkoumala už několik desetiletí stabilní hladinu krevního cukru. Matka měla sama velké problémy a tak se snažila zjistit, jaká ta dieta je pro to nejlepší. A vlastně nakonec se seznámila se mnou, tak mě nechala otestovat a sama vlastně vyzkoušela tuto stravu Rolfu. Nízkotučnou. A pak teda napsala v knížce, že to je úplně nejlepší strava pro zachování stabilního krevního cukru. A já jsem byl také dost překvapen, když jsem se testoval. Musel jsem se testovat po každém jídle během dne asi každou hodinu. Takže mi ta hladina krevního cukru ani vůbec nekolísala, i když jsem do sebe dostával toho ovoce opravdu hodně. A z jakého důvodu? Jak už jsem říkal, že to ovoce obsahuje dostatek minerálů, vlákniny a vody, které jsou potřebné pro optimální vstřebávání toho cukru a způsobení. Navíc jsem jedl hodně málo tuků, takže ty potom neblokovaly vlastně vstřebávání těch cukrů z krve. No. Na, jestli víte, co je glykemický index. To se používá pro určení toho, jak rychle se vstřebává cukr do krve. A často se to tak nějak používá pro diabetiky, jaká potravina je pro ně vhodná a jaká není vhodná. Dřív, tak před asi 30 lety, se pro cukrovkáře vůbec nedoporučovalo jíst ovoce. Dnes už jsou lékaři o něco chytřejší, mají víc vědomostí, takže to ovoce už doporučují, protože ví, že ten glykemický index v ovoci je nižší než v obilovinách, rýži, bramborách a tak dále. Ovoce, většina ovoce patří na té úrovni glykemického indexu mezi ty potraviny s nízkým indexem.